Dobrý den, v dnešním díle si ukážeme, jak v programu Audacity odstranit šum z nahrávky. Takže my si teď zastavíme nahrávku. Ano. Potom si označíme část, kterou chceme vyefektovat, z které chceme odstranit šum. Klikneme na efekty. Z efektů si vybereme zmenšení šumu. Teď musíme dát získat profil šumu. Získalo nám to profil z té nahrávky. Dáme opět efekty. Zase to samé. Zmenšení šumu. A dáme OK. Teď se nám zmenšil šum. A je to bez šumu. Dobrý den, v dnešním díle si ukážeme, jak v programu Audacity odstranit šum nahrávky. Kvalita nahrávky nebude už tak kvalitní, proto tento efekt je lepší používat u dražších mikrofonů. Děkuji za shlédnutí, nashledanou.